Takže nacházíme se v dolním centru Liberce, v místě mezi krajským úřadem, budovou krajského úřadu a obchodním centrem Fórum. Tento jírovec Maďal kdysi vyrůstal na ploše, kde dnes stojí obchodní centrum Fórum, na parkovišti. To byla plocha, která byla hodně zhutněná, prostorom nemoc příznivá nebo vůbec nepříznivá. Předtím tam bývala nějaká zástavba, takže tam bylo spoustu takových zhutněných míst. Ten jírovec s tím, že byl solitérní, tak tvořil jakousi lokální dominantu a byl registrován jako významný krajinný prvek, ale ne ten jírovec, ale pozemek podle zákona 114/92 sbírky o ochraně přírody a krajiny. Takže nastal problém, jak se s tímto vypořádat. Došlo k přestěhování, k velké akci přestěhování jírovce na jiné stanoviště. Realizátor ručil nějakou částkou, že se strom ujme, a my jsme pro magistrát města Liberec zpracovávali vyjádření nebo posudky každým rokem, jaký je stav jírovce. Vyhlášený jako památný byl po té přesadbě. A paradoxně tedy na to, jak velká akce to byla, tak nemá vůbec žádnou publicitu. Tady u té tabulky památného stromu se nikde nedozvíte, že jde o strom takto složitě a nákladně přestěhovávaný. V každém případě je to zajímavý technický počin, je to v podstatě spíš taková technická památka, ale ten jírovec mi přišel příliš průměrný na to, aby se dělala tak drahá akce, a myslím si, že za ty peníze by se dalo ošetřit spoustu alejí třeba. Přesadbě jírovce probíhala intenzivní péče, jednak nějaké řezy, které měly za úkol snížit výpar a podpořit vlastně prokořenění toho balu. A jednak i ty kořeny byly podporovány tím, že byly zavlažovány. Ten strom byl v podstatě na kapačkách. Thank you.
paradoxně teda tento jírovec se tady ujmul a je nejhezčím jírovcem široko daleko. Ten jírovec tady vlastně našel daleko lepší životní podmínky, lepší stanoviště, než na tom udusaném plácku na parkovišti. V průběhu toho stěhování se zjistilo, že má velmi mělký kořenový systém. Tím, jak rostl na takovém extrémním stanovišti, tak ty kořeny nešly moc do hloubky, takže vlastně se vylítnul jenom takový povrchový koláč a tady se usadil v poloze, která je v podstatě v nivě Nisy, takže je dobře zásobená vodou. Já pevně věřím tomu, že k preferenci Vetscert arboristů bude docházet, protože opravdu památné stromy jsou mimořádné stromy a potřebují mimořádnou péči, kterou jsou schopni zajistit pouze lidé, kteří na to mají odbornou specializaci, kterou prokážou vlastně tím, že si udělají certifikaci.